0% toleranci vůči jakýmukoliv bullshitu, jo, jakýmkoliv věcem, které ti nepřináší žádný užitek, jakýkoliv nesmysly, jo, řešení věcí, které ti nic nedají, jo, hrábání se v minulosti a podobné nesmysly, negativně nastavený lidi, a naopak budeš vyžadovat 100% disciplínu. Jo. Nejenom od sebe, ale i od ostatních. A pokud tvé okolí tady to pravidlo nepřijme, tak máš jednoduché řešení, a to je to, že je odřežeš. A věř mi, že i když to možná bude znít hodně drasticky, tak plno lidí do tvého života vůbec nepatří a jsou příčinou toho, že se nemůžeš pohnout z místa. Jo, proto musí jít si ty stranou a začni být větší sobec. Takže zkus tohle pravidlo začít praktikovat a uvidíš, kolik nepotřebných lidí z tvého života vymizí, a naopak přitáhneš lidi, kteří mají stejnou filozofii jako ty, a s těma lidma se můžeš posunout dál. Čau. 0% toleranci vůči jakýmukoliv bullshitu, jo, jakýmkoliv věcem, které ti nepřináší žádný užitek, jakýkoliv nesmysly, jo, řešení věcí, které ti nic nedají, jo, hrábání se v minulosti a podobné nesmysly, negativně nastavený lidi, a naopak budeš vyžadovat 100% disciplínu. Jo. Nejenom od sebe, ale i od ostatních. A pokud tvé okolí tady to pravidlo nepřijme, tak máš jednoduché řešení, a to je to, že je odřežeš. A věř mi, že i když to možná bude znít hodně drasticky, tak plno lidí do tvého života vůbec nepatří a jsou příčinou toho, že se nemůžeš pohnout z místa. Jo, proto musí jít si ty stranou a začni být větší sobec. Takže zkus tohle pravidlo začít praktikovat a uvidíš, kolik nepotřebných lidí z tvého života vymizí, a naopak přitáhneš lidi, kteří mají stejnou filozofii jako ty, a s těma lidma se můžeš posunout dál. Čau.